Welcome to the world of high definition. Dobrý den, jmenuji se Karolina Machu, jsem z Karviné. A budu zpívat My Heart Will Go On od Celine Dion. Když jsem včera měla generálku, tak se někteří aj rozplakali a husina jim šla, takže to, myslím, že to je dobrý, jako. Yes, when I loved you one, two time, I want you. Zatiaľ žiadne X-ko nesvieti, to je super. Kdo vám říkal, že plakal a že mu lesmá z pozárech? Každý! Ne, já bych typovala, a je to logický, kdyby to byl... No tak. Pozrite sa, pravde do zrkadla, prosím vás, pravde to pre seba. Takhle nejak vyzerá akusticko-vizuálny teror.